Dostáváme se k bodu číslo 17, což jsou informace o činnosti výboru. Prosím, jestli předsedové výboru nám něco chtějí sdělit, pan kolega Kraupůr. Kraupůr, hnutí pro Prahu 11, nebojte se, vzhledem k postupující hodině, vezmu to velmi rychle. Kontrolní výbor se sešel 13.4., odkazuji na zápis, který brzy najdete na webu vyvěšený. A jenom myslím, že pan Vašíček pejskař tady stále se vyskytuje. A dneska konce někou. Tak chci mu oznámit, že jsem si osvojil jeden z bodů, nebo na program kontrolního výboru jsme vlastně vyšli z toho podnětu pana Vašíčka a budeme se zabývat otázkou parkovišť na Praze 11. Tak to je ve stručnosti k zápisu, ale nedá mi to, protože asi ten kontrolní výbor probíhá úspěšně, když si mě všimli jižní město Náš domov, tady v tom plátku, kde se pan Sýkora tady na nás tak krásně usmívá, takže tady o mě píší nějaké věci, no vzhledem k tomu, že jsou to věci spojené s záležitostí poměrně vážnou, a sice s tragédií Lidic, kde jsem snad zabránil nebo něco nepodpořil, aby tam děti se nemohly vzdělávat, tak chci jenom připomenout, že v režimu, který ty Lidice zmasakroval, byl ministrem propagandy pan Josef Goebbels a ten razil taková pravidla pro propagandu. Například publikujte polopravdy, nikoli vyslovené lži, a když už, tak stokrát opakovaná lež se stane pravdou. Tak jenom mějte toto na paměti, až budete číst tady ten plátek, protože já tam snad mám rezervováno zvláštní vydání nebo v příštím čísle speciální péči, takže upozorňuji na to a doufám, že pánové nás zase tím obdaří a budou to distribuovat. To je za mě vše. Děkuji. Některý další z předsedů výborů? Ano, děkuji. Takže